Is anybody in the audience who has a birthday? No to. Já víc, ale jako to je pěkný. Děda tam má ten přešlap, to kolikrát... Děda, tak jako to zavanění. Ne, ale já ze začátku vždycky nevím, jak ho mám chytnout, ten přešlap. No pořádně ho musíš chytnout. Po letech. Máte to s tím zapadajícím sluncem. Z té ozdone.